Letošní 26. ročník Zlatého erbu v Olomouckém kraji má své vítěze. Ocenění si zástupci obcí převzali v kongresovém sále krajského úřadu. Soutěž o nejlepší webové stránky, tentokrát v kategorii větších měst, vyhrála Olomouc. Je to úžasné, že ještě takový web dokáže vyhrát takovou soutěž a je to asi hlavně o tom obsahu, který tvoří jak tiskové oddělení, tak oddělení marketingu. Snažíme se, co to jde. Nejúspěšnější vesnicí se stala Loučná nad Desnou na Šumpersku. My ty naše webové stránky máme vlastně nové, dělali jsme je v roce 23, takže to je možná jeden z těch důvodů, proč jsme byli oceněni, protože jsme se opravdu snažili je udělat nově, moderně, řekla bych, že s dobrou, zajímavou grafikou, no a samozřejmě důležité jsou ty informace, které tam jsou. V kategorii obcí s rozšířenou působností skončil za první Olomoucí nedaleký Šternberk, třetí příčku obsadil Jeseník. Náš web, stejně jako weby ostatních měst, se snaží dát komplexní informace pro občany našeho města, ale i pro turisty. Máme tam také propojení na další sociální sítě. My můžeme být příkladem dobré praxe, protože například Instagram u nás obsluhují studenti středních škol a pro ně je to zábava a pro nás to byla těžká práce. Druhé a třetí místo mezi obcemi, které nepatří do kategorie obcí s rozšířenou působností, letos získali Bělkovice Lašťany a Moravský Beroun. Já si myslím, že webové stránky jsou důležité pro lidi, řekla bych možná čím dál tím více, protože ten svět je tak strašně rychlý, je potřeba někde získávat ty informace a vědět vlastně, co se děje nového, co se chystá, co se připravuje, co třeba bylo hotovo. Tématem letošního ročníku byla kybernetická bezpečnost. Je to vlastně celé o tom, jak se ty webové stránky chovají k uživatelům, což je ten uživatelský pohled, a druhý, jak jsou potom technicky uvnitř řešené, například z hlediska bezpečnosti, z hlediska kybernetické bezpečnosti. Odborná porota se v letošním roce nově soustředila i na oblast sociálních sítí. Zavedli jsme jej, protože na základě zpětné vazby z minulých ročníků tak byly požadavky dostat se i směrem jako k mladší cílové skupině, takže zavedli jsme hodnocení sociálních sítí, zaměřili jsme se na Facebook, případně na Instagram, případně na Twitter. Vítězové krajských kol Zlatého erbu automaticky postupují do celorepublikového finále, které se bude konat v polovině května v Hradci Králové. Aneta Lindovská, Televize Morava.